všichni vítejte u dnešního videa a já se jmenuji Tess. Dnešní video bude o zkoušení vlasových produktů, takže jdeme na to. V dnešním videu si vyzkoušíme produkty z Primarku, které jsou docela levné. Zkusíme, co dělá tady ta maska za 180 korun a tady ten styling cream za 115 korun. Takže budeme to zkoušet na mých vlasech, které jsou velmi suché a taky pončené, jelikož jsou barvené, protože moje přirozená barva je hnědá. A tyhle vlasy jsou barvené a taky je žehlím velice často, takže jsou velmi zničené. Tady ta maska by měla být jakoby pro vlasy, které jsou právě suché a pončené. Takže to bude perfektní, zkusíme to. A měla by po použití vypadat, vlasy by měly vypadat silnější, měly by být jakoby jemnější a celkově víc objemné. A po použití tohoto krému by měly být ty vlasy jakoby shiny, prostě lesklé a jemné. Takže to jdeme vyzkoušet. Tady ta maska je trochu hutnější, ono to není moc vidět než normální masky. Normální masky jsou jakoby takové tekutější a tahle je taková hustá. Jsem na to zvědavá. Voní tak jako normálně, nic speciálního. A tenhle krém, já jsem nikdy styling cream nepoužívala, ale konzistenci má asi jako normální kondicionér. Takže bych řekla, že na krém úplně normální. A ten voní docela pěkně. Takže já si teďka půjdu umýt vlasy šampónem, kondicionérem a potom dám tu masku, nechám ji účinkovat asi tak 3 minutky, pak to smeju a potom se uvidíme. Takže já jdu teď do sprchy. Takže akorát jsem vyšla ze sprchy, dala jsem si vlasy do turbanu. A víte, co je hustý? Nevíte, teď vám to řeknu. Já jsem byla ve sprše s make-upem, pak jsem se to zapomněla odlíčit. A jakoby pořád to sedí. Jakože žádný setting spray, nic. Teleskopik, řasenka a Maybelline korektor fakt doporučuji. Vydrží úplně všechno. I sprchu. Každopádně teďka si budeme dát ten styling, to bylo vtipný. Teď si budeme dát tady ten cream. Masku jsem tam nechala 4 minutky, takže si to rozčešeme a půjdeme si tam dát ten cream. Máme rozčesáno, malinko to vyždímeme, to není co. Styling cream se dává na mokrý vlasy, alespoň myslím, ale jakoby na suché by to nedávalo smysl. Já nevím, kolik si to mám dát. Já jsem nikdy styling cream nepoužívala, takže půjdeme stolik. Voní to pěkně, to už jsem říkala, ale jde to. Jinak maska po smytí byla na dotek moc pěkná, vlasy byly jako lesklý a no. Takže víc toho krému už dávat nebudu, pořádně ho do těch vlasů masíruju, aby tam pořádně byl a tak je to dobrý. Přemýšlím, mám si dát něco na konečky, možná tam malinko takhle vhrabeme, že bychom si dát trochu toho krému, jenom malinko, takhle ho rozetřeme a takhle ho tam dáme jen tak jako labala. Tak. Na dotek jsou vlasy moc příjemný a teďka je budeme vyfénovat.
Years later. Jsem zpět s vyfoukanými vlasy, nebo ne úplně, je to vyfoukané tak na 90%, jelikož já si nikdy nefoukám ty vlasy úplně. Takže takhle na té kameře to vypadá dobře. A normálně na vzhled je to super. Ale jak to není moc, možná je to tím, jak to není zaschlý, ale třeba tady jako nevím, já jsem člověk, který se strašně rád takhle prohrábne vlasy a tohle je prostě, jsou hrozně takový těžký. Nevím, jak to mám popsat. Já přemýšlím, víte co, možná to budeme ještě trochu víc vyfoukat, aby jsme to mohli líp porovnat. Ale na vzhled vypadají skvěle. Když to prohrábnu, je to docela jemný, je to pěkný a konečky vypadají v rámci možností. Já si budu muset ty vlasy trochu ostříhat, ale jdem to možná ještě trochu víc usušit. Takže pojďme si to shrnout teďka. Už jsem je dosušila úplně a je to lepší. Takže musí se fakt prostě dosušit úplně a vzhledově je to fakt jako super. Vzhledově vypadají fakt krásně. Topovka. Na dotek taky skvělý, takže overall dala bych tomu třeba 8,5 z 10, možná 8. A hodně vysoký hodnocení je za tu cenu a ty efekty asi bych to musela používat delší dobu, takže já to teďka budu používat a budu vám dávat update v dalších videích. Takže konečky, oni jakoby nejsou taky zdraví tolik, páči to mýma vlasama a prostě to za jedno umytí nejde. Ta maska je dobrá, voní tak jako, nemá to nějakou speciální vůni. Na vlasech příjemná a cena 180 korun, docela dobrý. A já musím říct osobně, já jsem vyzkoušela fakt hodně masek, vyzkoušela jsem od Garnier, ta byla dobrá, ale na moje vlasy mi to moc nevyhovovalo, ale ta Garnier je taková, oni mají hodně na výběr, takže tam si určitě vyberete. Pak od L'Oréal Paris, a tam jsem zkoušela jich taky hodně, já jsem zkoušela tu jejich virální fialovou a ta mi teda sedla jako velmi dobře a ty jsou taky dobré a tam máte taky velmi jako hodně druhů na výběr. Takže určitě Garnier, L'Oréal Paris a pak jsem zkoušela Zaya a ta je s kozím mlékem a ta mi vyhovovala velice moc. Ceny už si nepamatuju, dávám to do popisku videa. A ta Zaya mi vyhovovala hodně, ta je s keratinem a já jsem ji používala třeba před 3 rokama, takže nevím, možná se k ní vrátím, zase sledujte další videa pro updaty. Takže maska dobrá, ale řekla bych, že za podobné peníze seženete i lepší a mnohem jako výživnější masky na vlasy. A tenhle krém je dobrý a přijde mi to, že je super, ale nemůžete si ho dát, já jsem ho podle mě dala až moc. Podle mě ho stačí fakt malinko a víc na konečky, než tady na kořínky. To zkusíme v dalších videích, taky sledujte pro updaty. A jelikož já jsem nikdy jakoby ty krémy nepoužívala, tak to nemůžu moc hodnotit, ale ten by jsem hodnotila taky nějakých 9 z 10. Jelikož ta cena je velmi dobrá, 115 korun bych řekla, je přijatelné. A nesmíte si ho asi dát tolik jako já, ale jinak bych dala, že super. No,
Takže to bude pro dnešní video vše. Napište mi do popisku, jestli jste třeba masky zkoušeli, nebo jestli vyzkoušíte, anebo taky, jestli máte nějaké doporučení, které třeba použijete vy. I napište klidně i šampóny, cokoliv s vlasami, olejíčky, všechno. Můžeme se na to podívat. Uděláme to video další. A taky napište do komentářů, jestli bychom měli v příštím videu vyzkoušet tenhle Heatless Curls set z Primarku. A uvidíme se u příštího videa. To je všechno. Ahoj!